Penzion Florian má v Ostravě Proskovicích letitou tradici. Získal si oblibu u místních i přespolních, zejména díky výborné kuchyni, možnosti pořádat svatby či jiné oslavy a v neposlední řadě také díky ubytovací kapacitě, kterou nabízí. Tak se na to pojďme podívat. V tomhle penzionu je nejlepší to množství možností. Na poměrně velké užitné ploše tady najdete pivnici, restauraci, velký sál pro oslavy, dostatek venkovních ploch, ubytování v apartmánech a dokonce privátní byt pro majitele nebo personál. Restaurace má 52 míst. K tomu napojíte 40 štamgastů v pivnici a bavit se a tancovat v sále může dalších 60 lidí. To máme dohromady 152 hostů pod střechou. Na velkou a malou zahradu se vejde navíc dalších 85 lidí. Když to sečtu, máme tady 237 lidí a na tom už se dá dělat pěkný biznis. Ejčka, pojď ke mně, ještě dvě si dáme. Natočte mi to prosím sebou. No čurák. Prase. Děkuji, nashledanou. Dobrý, no, tam jdu si taky tak chypu. Čau. Prosím tě, co to pivo, paní Javi? Je to zaplacený, chceš ho? Jasné, škoda, byli do zachoda. Vík. Já bych si taky dala pivo, paní Evi. To je jasné. Já zdraví. Děkuji. Víte co, já bys tež dal. Děkuji. Na paní Evo. Možná, že by chlapík nakonec udělal líp, kdyby využil na přespání jeden ze tří apartmánů. Apartmány můžete pronajímat na akcích, které budete pořádat pro vaše hosty, anebo úplně samostatně. Všechny jsou dvoupokojové a mají samostatnou koupelnu. První apartmán má 4 lůžka, druhý 6 lůžek a třetí 5 lůžek. Celkem tady pohodlně ubytujete 15 hostů. To ale není všechno. K apartmánům tu je navíc ještě samostatný byt o dispozici 3+KK pro majitele nebo personál. Rovnou z bytu se běhnete do téhle perfektně vybavené a vyladěné kuchyně. Třeba v 8:30, tak už na 9 hodin vítáte první hosty. Za poslední části penzionu Florian musíme ven. Je tady dost velký pozemek na posezení nebo třeba přípravu svatebního obřadu. Vejde sem až 60 hostů. Pak je tady ještě jedna menší zahrádka, kam vejde zhruba 25 hostů a já k ní mám jednu milou vzpomínku. Vznikla tady moje oblíbená fotka babičky a dědy, kteří tady rádi chodili při mnoha příležitostech. Florian můžete využít mnoha způsoby a kdyby vám místo nestačilo, máme i projekt včetně statického posudku na rozšíření ubytovacích kapacit. Záleží nám na tom, aby se Florian dostal do dobrých rukou. A nejen nám, ale taky obyvatelům Proskovic. Tohle je Tomáš Palička. Ahoj. Jak už říkal kolega, já jsem místním domorodcem, narodil jsem se tady, v Proskovicích žiju a v neposlední řadě jsem tady u Floriana měl svoji svatbu. Ale nejen svatbu, ale zažil jsem tady spoustu nádherných, úžasných večírků s kytárkou, dobrým pitím a jídlem. A jediné, co si přeju,
aby to takhle mohlo být dále, abychom spolu s kamarády mohli zase znovu chodit na tady tohle kouzelné místo. Tohle je penzion Florian v Prskovicích. Když se oprostím od všech pozitivních emocí, které tady mám, majitelé vybudovali toto místo od základů a našlo si oblibu u široké skupiny lidí. Je čas posunout se dál a dát příležitost třeba právě vám.